Zdravím vás u dalšího BBOčka Sábelka, jsme v Kladně, nebo na Kladně, jak chcete, kde se hraje čtvrtá liga ABL, je to vůbec první ABLko, který se v Kladně hraje. Vedle mě Milan Žáček, který je nejmladším účastníkem, myslím si teda zatím nejmladším účastníkem tady na ABLku. Tak a protože to je ten rozhovor, tak jsme už udělali v průběhu hry, tak jak se ti hrálo? Mně se hrálo moc dobře. Jo, a jaký byl tvůj nejlepší výsledek? Můj nejlepší výsledek byl 110. 110 je dobrý, protože všichni už byste měli vědět, že ten, kdo hodí 100 a víc, tak už je chlap. Z toho vašeho týmu, kdo byl nebo jak se jmenuje váš tým? Santé. Proč Santé, co to je? To je zdravotní obuv táty. On tam je šéf. Jo, táta je šéf Santé, aha, je to. A přispívá ti třeba na nějaký trénování taky? No. Mohlo by to být lepší, že jo? To jo, to. Ale ona je krize, tak táta, až se to zvedne trošku, tak určitě bude přispívat víc. Milane, tak ať se ti daří, hlavně, ať to mužstvo podržíš a my se půjdeme podívat na videovizitky všech týmů tady čtvrté ligy. Tak a ještě se uvidíme, protože se ještě rozloučíme tady s Milanem. Ahoj, vítají vás amatéři ze Stochova, já se jmenuji Robert, po pravé straně je Pavel, po levé ruce je opět Pavel. Chceme se zúčastnit a potrápit favorita bowlingové soutěže ABL. Dobrý večer, vítáme vás na prvním kole ABL ligy. My jsme Strikeři z Kladna a dotahujeme se na první místo z předposledního. Tak náš tým se jmenuje Santé, já se jmenuji Milan Žáček, to je můj syn Milan, manželka Vladimíra. Náš cíl je se samozřejmě každou chvíli zlepšovat a zlepšovat a jednou chceme, aby tady byla cedulka, že tam je 300 a že jsme to my, Santáci. Ahoj, náš tým se jmenuje Kamejky. Já jsem Martina. Daniel. Kateřina. Petr. A říkáme na rovinu, všem to rozdáme. Dobrý den, jmenujeme se, náš tým se jmenuje Rafani Kladno. Tohle je Honza, je to můj brácha, já jsem Ivan a tohle je Míra, to je náš nejlepší hráč a ten to tady všechno porazí. A sem do téhle soutěže jsme se přihlásili, aby jsme si vyzkoušeli taky za soutěži trošku, no a možná bychom to chtěli potrápit i ostatní soupeře, hlavně tady amatéry ze Stochova, nezranit se, no a jako maličkost potom to i vyhrát, tak to stačí. Náš tým se jmenuje Happy Day. Srovnáváme se tady, skládáme se ze Hřebče plus Kladna. Samozřejmě tady je naše Adélka Růžičková, já se jmenuji David Bednář a tady to je náš Rostislav Havelka. Nazdar. A samozřejmě jsme sem přijeli vyhrát, jak jinak. Ať to padá, strike. Tak a to je všechno ze čtvrté ligy z ABLka. Milane, jak by si tady to kolo zhodnotil? Bylo to dobrý, byli soupeři jako silní, nebo dají se všichni porazit, jak to vidíš? Já bych řekl, že všechny soupeři byli docela silní, ale bylo to dobrý, bavilo mě to. Skončili jste kolikátý? My jsme skončili přes poslední. Před poslední, ale to vůbec nevadí, protože v Kladně tak se vlastně teď začalo, tedy ty všechny týmy, které jste viděli, tak mají za sebou vlastně svoje první kolo, takže je to všechno na začátku a může se to úplně celý změnit. Tak mějte se fajn a my tady s Milanem zamáváme do kamery, mějte se, nazdár!